Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího pokračování našeho televizního pořadu Uzdravme se sami a mým dnešním vzácným hostem je pan primář Otakar Lucák. Dobrý den. Dobrý den. Je to primář soukromé plastické chirurgie v Ostravě a já jsem si pro vás připravila několik, myslím si, že pro naše diváky zajímavých otázek ohledně modelace prsou. Co je to modelace prsou a jaký je rozdíl mezi modelací a zvětšením? Modelace v zásadě se provádí tehdy, pokud chceme, tak jak ze slova vyplývá, změnit tvar prsu nebo případně jejich pokles. To znamená, dochází v životě ke změně tvaru prsou na základě třeba kojení, poklesu, ale i třeba věku nebo řekněme pozhubnutí a podobně. To znamená, ta prsa řekněme povolí poklesnout, tak se snažíme tou modelaci je zvednout. Ale modelace také může znamenat, že ta prsa můžou mít rozdílný tvar. Jo, může mít každé prso rozdílný tvar, respektive obě dvě ta prsa, protože tím pádem vlastně, když nesplňují ty anatomické nějaké poměry, tak se snažíme vytvarovat prsa do takového toho optimálního tvaru. A všeobecně pro tu plastickou chirurgii platí, že ta estetická úprava by měla být taková, že by to neměl být nějaký extrém, opačný pól a podobně, ale chceme se vždycky, snažíme se dotvarovat, ať se jedná o prsa nebo o nos nebo o uši, do takového toho anatomického zvyklého průměru, tak jak bývá běžná norma. Je nějaké omezení nebo je nějaká riziková skupina klientek, které by na tu modelaci nemohli chodit? Napadá mě třeba, jestli by to nemohl být spouštěč nějakého onkologického onemocnění a podobně. To určitě by diváky zajímalo. Prsa se operují po generace, takže tyhle otázky samozřejmě jsou už dávno zodpovězeny. U modelací v žádném případě ne, protože modelace opravdu znamená, že operujeme v těch tkáních, byť tam třeba děláme nějaké úpravy v těch vnitřních strukturách prsu, to znamená v tuku, v prsní žláze a podobně. Jedná se o řezy tak úplně stejně, jak se jedná třeba úřez u třeba slepost, třeba u žlučníku a podobně. Takže ten řez se zahojí úplně běžně, stají se většinou střebou, takže tam vlastně v tomto směru určitě ne. Trošičku se to diskutovalo, poměrně dlouho se to i zkoumalo ve vztahu k prsním implantátům, protože tam kdysi, když implantáty vznikaly kolem těch zhruba 50. 60. let, tak tam v začátku problémy bývaly v tom smyslu, že ten silikon dráždil, protože nebyl ještě kvalitní, implantáty nebyly kvalitní, tak tam se velmi zkoumalo, dělaly se statistiky a v zásadě se to děje dodnes, protože existují evropské i světové databáze pacientů, kterým byly implantáty vloženy a opravdu se velmi pečlivě zkoumalo, zdali právě třeba ty prsní silikonové implantáty nemohou vyvolat rakovinu a samozřejmě toto všechno už je dávno vyvráceno. A k té druhé části té otázky, jaké ještě by mohly být, nebo jak by nemohli podstoupit operaci, tam spíš jde otázka, aby byly celkově zdravé. To znamená, bránilo by nám operaci třeba těžká cukrovka na inzulinu, protože tam všeobecně se hojí rány špatně. Nějaké vážné třeba psychiatrické onemocnění, schizofrenie, která by byla léčena a podobně. V jakékoliv zásadě onemocnění, které by nám bránilo provést narkózu. Často si myslím, že si lidé spojují takovéto zákroky se zvětšováním prsou. Nicméně myslím si, že v dnešní době se dělá i zmenšení. Patří modelace, vlastně patří tam i to zmenšení. Modelace opravdu jenom upravuje tvar nebo pokles těch prsů, ale modelace samotná sama o sobě, jako vyplývající opravdu z názvu věci, nemění velikost. Pokud chceme změnit velikost prsu, tak samozřejmě prsa můžeme zmenšovat a naopak můžeme zvětšovat. Pokud zvětšujeme prsa, tak je zvětšujeme dnes v dnešní době naprosto většině pomocí silikonových implantátů, byť se dostaneme asi k možnosti, jak se zvětší prsa i jiným způsobem pomocí třeba tuku s kmenovými buňkami. Ale pokud se jedná o cokoliv, to znamená modelace, zmenšování prsou, zvedání prsou, to jsou všechno operace, které vlastně používají vlastní tkáně toho vlastního prsu, vlastního těla, takže tam se opravdu může měnit velikost prsou, to znamená, můžou se prsa jakoby i zmenšovat a můžou se samozřejmě i zvětšovat. Čeká klientku, která se rozhodne k takovému zákroku, nějaké předoperační vyšetření? To jsou velké operace, které se nedají dělat v lokální anestezii, to znamená v takovém tom místním umrtvení. Místním umrtvení se dělají drobnější operace, jako je třeba operace očních výčistků
plíček nebo od stálých uší a podobně. Tyto operace se provádí v celkové anestezii a když v celkové anestezii, tak samozřejmě ten pacientka v případě prsou, ale operujeme prsa i u mužů ku podivu, tak samozřejmě tam potřebuje před narkózou celkové vyšetření, to znamená opravdu takové to klasické vyšetření obvodním lékařem, případně internistou, včetně odběru, včetně EKG. U věku na 40 let se potom dělá třeba i rentgen plis, takže potřebuje takové to kompletní vyšetření před celkovou anestezií. Je nějaké omezení věkem těchto operací nebo do jakého věku? Všeobecně estetické operace jsou omezeny spíš tou dolní hranicí věkovou a tu dolní věkovou hranici považujeme zhruba za 18 let. Není to nějaká přesná doktrína, že by to přesně takhle muselo být, ale je to dáno tím, že v zásadě čekáme s estetickými operacemi na období, kdy je jakoby tělo jakoby růstově uzavřeno, hormonálně a růstově uzavřeno tak, aby už se potom neměnily poměry. U těch prsů taky dodržujeme zhruba ten věk 18 let, ale třeba naprosto striktně to dodržujeme třeba u operací nosu. Horní věková hranice prakticky omezená není. Prsa můžeme zvětšovat u pacientek od 18 let neomezeně až opravdu do toho nejpozdějšího věku. Stejně tak u těch modelací a podobně. Jak dlouho ten zákrok trvá a jak dlouhá je potom hospitalizace té klientky po tom zákroku? To zmenšení, modelace, tak to jsou operace, které trvají zhruba od 1,5 hodiny do 3,5 hodin v celkové anestezii, záleží samozřejmě podle velikosti. Zvětšování prsou bez ohledu na zvětšení prsou, to znamená, jestli zvětšujeme o číslo, o 2 nebo o 3, tak ta operace zvětšení prsou pomocí silikonových implantů trvá zhruba do 1,5 hodiny, takže poměrně rychle. A hospitalizace je krátká, protože nám na to stačí opravdu těch 24 hodin, to znamená, pacientka přichází ráno na 8 hodinu a druhý den ráno v 7 hodin si už může rodina vlastně odvést, takže stačí 24 hodin, pokud se samozřejmě jedná o nějaký extrém, kde opravdu zmenšujeme prsa z velikosti třeba 6, 7, 8 na menší prsa, tak tam u těch extrémních velikostí tam opravdu ty 2 dny hospitalizace bohatě stačí. Jak dlouho se potom následně hojí ty rány? U zvětšování prsou jsou rány poměrně malé, jsou uloženy buď přímo kolem prsního dvorce, v podprsní líze nebo v podpažích a mají maximálně do 45 mm, čili 4,5 cm, ty jsou malinké, tam v tom není problém a u modelací záleží podle toho, jakou modelaci děláme. Jsou modelace, kdy může být rána vyloženě jenom kruhovitá kolem prsního dvorce, může být kolem prsního dvorce a dolů do podprsní rýhy, anebo u těch větších modelací a většího zmenšování prsou se ještě přibývá vlastně jízva v podprsní líze, takže vlastně výsledná jízva se říká, že je jízva kotvovitého tvaru, to znamená, že je jízva kolem dvorce, dolů do podprsní rýhy a pod prsem, protože my vlastně ubíráme jak kožník a bátek, anebo když prsa zmenšujeme, tak se vlastně ubírá vevnitř i prsní žláza a tkáň. Hojí se to většinou standardně stejně, to platí pro prakticky všechny estetické operace. Pacientka potřebuje první týden po operaci, to znamená zhruba těch 3, 4, 5 dnů, spíš klidovější režim na lůžku. Druhý týden potřebuje, už může jakoby se procházet, byť by neměla dělat žádnou velkou těžkou námahu, zvedat příliš ruce po operacích prsou. No a v zásadě to druhé pondělí už může jít do práce. Samozřejmě neberu extrémní zátěž pracovní, tam samozřejmě je to potom trošku individuální, ale toto platí pro 90% pacientek. Možná naše divačky napadne otázka, jak dlouho takové prso vydrží, jestli má nějakou životnost, jestli se potom musí následně nějaký zákrok opakovat. Všeobecně, pokud se budeme bavit o modelaci prsou, nebo to znamená o těch modelacích zmenšovaných prsou bez silikonových implantátů, ta operace je víceméně trvalá. Tam už se na žádnou další nechodí, samozřejmě za předpokladu, že pacientka zásadně něco nezmění. A to změnění znamená, že pokud samozřejmě po modelaci bude kojit, bude těhotná, což samozřejmě může po všech typech operací se může kojit, takže tam může být těhotná, v tom není žádný problém, ale samozřejmě pokud dojde k těhotenství kojení, tak samozřejmě to má vliv na tvar prsu. Stejně tak může mít vliv zásadní změna váhy. A to ani ne tak do plus, tam ku podivu tyhle operace modelační většinou naopak, pokud pacientka trošku přibere, tak ta prsa samozřejmě se i vyplní, takže tam to není problém, spíš naopak, pokud by pacientka zásadně zhubla, zásadně znamená ne 2, 3, 4 kg, ale řekněme 10 kg a více, jak samozřejmě ta prsa by mohla povolit. U zvětšování prsou tam samozřejmě všechno, co jsem teďka vyjmenoval, taky může mít vliv na ten estetický tvar prsu, ale co se týče trvanlivosti, tam přibývají ty silikonové implantáty a silikonové implantáty nejsou určeným jako výrobkem na celý život. Moderní prsní implantáty mají celoživotní záruku ve smyslu toho, že
To není záruka proti prasknutí, je tam záruka taková, že pokud implantát praskne nebo prosakuje, což bývá zhruba někde mezi 10 a 15 lety, tak potom ten výrobce poskytne nový implantát zdarma, což platí od roku 2007. Do té doby pacientky operované v zásadě si museli tu operaci platit znova, včetně těch implantátů. Tady toto jsou zákroky plastické chirurgie, které asi nejsou hrazeny pojišťovnou. Kolik taková operace stojí? Je tam možnost uhrady zdravotní pojišťovnou, a to v případě, kdy jsou prsa natolik velká, že mají dopad na nějaké pohybové ústrojí, na páteř a podobně. Je pravda, že to není vůbec jednoduché, protože tam musí být opravdu nález na páteři, potvrzený ortopedem, neurologem a podobně, ale definitivní slovo má nakonec revizní lékař zdravotní pojišťovny té dotyčné pacientky. Jak to samozřejmě pojišťovna nehradí, čili veškeré takové ty modelace bez silikonových implantátů někde mezi 27-30 tisíci korunami, a to zvětšování prsou bez ohledu na to, jak použijeme velký implantát, kolem 52-53 tisíc korun, a je možnost to pořídit dokonce u nás na splátky. Ty ceny jsou kompletní, to znamená, řekněme, včetně nějakých kontrol převazu a tak dále. Já si myslím, že je moc fajn, že vlastně žena v každém věku může být krásná, protože dneska z médií různých a z různých časopisů na nás spíše vykukují takové ty silikonové krásky, které mají třeba kolem 20 let, ale myslím si, že toto je možnost opravdu i pro ženy staršího věku. Já si myslím, že ta estetická chirurgie v tomto je trošku taková zprofanovaná. A ano, opravdu na druhé straně, když odkojíte 2 děti, povolí vám prsa, máte zhruba 30 let, 25, 30, 32, tak proč bych se trápil s tím, že opravdu mám povolená prsa? Teď samozřejmě to není nic příjemného i z takových těch důvodů estetických, ale i z důvodů pohybových a tak dále. Není to rozmar v žádném případě. Ono se říká, že estetická chirurgie je vlastně i psychochirurgie, a ta psychochirurgie znamená, že člověk, a zejména v dnešní době to platí, by měl být opravdu v první řadě spokojený, a to opravdu pozorujeme dnes a denně, děláme to už opravdu minimálně 15 let, teď se tomuto věnujeme, a nevěřili byste, jak třeba jenom odstále uši při té hlavě dodají neuvěřitelné sebevědomí. Už se vám někdy stalo, že byste vyloženě klientce vymlouval tu operaci? Stalo, protože ono opravdu se říká, že plastický chirurg je tak slavný, jak si umí vybírat pacienty, a když si budu vybírat špatně a budu operovat všechno jenom proto, že mi někdo chce zaplatit, tak to samozřejmě nedopadne dobře, s výsledkem nebudu spokojený ani já, ani pacientka. To znamená opravdu, pokud ten nález je takový, že víme, že tou operací stav nezlepšíme, naopak, že tam je riziko nějaké, že by to nemuselo dopadnout úplně dobře, tak tam opravdu ty operace opravdu nedoporučujeme, a opravdu se stalo, že jsme i pacientky, a to bez ohledu na diagnózu nenasenou prsa, opravdu odmítli. Vy jste tady zmínil, že vlastně na operace chodí i muži. Z jakého důvodu? Říká se tomu gynekomastie, to znamená vlastně jakoby zvětšení mužských prsou, a to z důvodu buď, že přiberou, to je takzvaná nepravá gynekomastie, anebo že se jim tam zvětší žláza prsní. Takže při té operaci v zásadě my děláme liposukci té prsní oblasti, a když je tam zvětšená ta prsní žláza, to znamená, že my vlastně vytahujeme i tu prsní žlázu, takže vlastně, protože opravdu jsem se setkal u mužů i z velikosti prsu tak, že by teoreticky se dala měřit na velikost podprsenkového košíčku. Takže tyhle ty věci děláme a provádíme opravdu poměrně často, a opravdu ta spokojenost tam je výrazná. Ten druhý případ je naopak, když u transsexualismu, kdy naopak se mění pohlaví a kdy opravdu muži se mění v ženy, tak tam dáváme prsní implantáty. Já vám děkuji za naše povídání, myslím si, že to bylo zajímavé, a my se ještě potkáme v dalších dílech. Děkuji vám a s vámi se loučím, příště nashledanou. Nashledanou.